Máme tu další stánek na veletrhu IVA Outdoor Classic 2022. Tentokrát se podíváme na stánek dánského ASGčka, který nám pro letošní rok připravilo několik hodně zajímavých novinek. Soudili informací, co zatím mám, to vypadá, že většina z těch novinek by se měla objevit už ten rok, maximálně jako velmi brzkým počátkem roku příštího. Tak se na ně jdeme podívat. Tady v této vitríně ASGčko uchovává všechny svoje letošní novinky. Něco z toho jsou prototypy, něco z toho už je hotový, u něčeho jde jenom o jinak barevnou verzi. Já začnu asi tím prvním největší, nejzajímavější, a to je ten krásný model, tohleto APC, který je licencovaný značkou BNT. A je to pěkný elektrický samopal, výsuvná pažba, celkový provedení, klasicky spodní část těla, plný plast, nahoře to bude pravděpodobně po vzoru, tak jak to vypadá, tak hodně po vzoru Brena, tak to bude samozřejmě celý kovový vršek. Má to takový pocit, takový ty něco mezi Brenem a Brenem 416 s Karem. Uvidíme, jaký to bude, až to bude moci vzít třeba do rukou. Fanoušky českých zbraní asi nejvíc potěší novinková pistole, která je tady zatím jenom v prototypu, a to je tahleta krásná P10C. Tahleta pistole bude vyráběna ještě ve variantě OR, to znamená s montáží pro nějaký kolimátor, nějaký sportovnější verzi. Bude to klasická bluebacková plynovka v CO2 i na klasický green gas. Standardní celokov, prostě v té kvalitě, jak jsme od ASGčka zvyklí. Další pistolí mezi novinkama je tahleta ISSC M22. Podle toho popisku a z toho, co zatím vím, tak by se mělo jednat o pistoli s pohonem na CO2, která bude moci využívat jak pohonu s blowbackem, tak i pohonu bez blowbacku. Z mého pohledu to znamená, že tady máme možná takového nástupce klasický CZ P07, kterou ASG má v nabídce už řadu let, a v tomto případě tomu podle mě nebude jinak. Je to pěkná pistole, zase plastový spodek, kovový závěr, jak vidíte, je tam i nějaká pojistka na levé straně. Uvidíme, jak ta pistole bude zpracovaná ve finále. Doufám, že minimálně stejně robustně a bytelně jako právě P07. Třetí a poslední pistolí mezi novinkama od ASG je ten pěkný Steyr L9A2. Bude to blowbacková pistole s pohonem na CO2 i green gas. Bude to zase standardní konstrukce moderní pistole, plastový spodek, kovový vršek, realistický zásobník. Přiznám se, jediné, co mě na té pistoli zaujalo, je ta sada těch výměnných hřbetů pažbičky, ale taky můžete měnit i boky těch střenek. To znamená, ta pistole může být v té ruce mnohem robustnější, pokud vám vyhovují robustnější pistole, podobně jako jsou třeba Berety, tak to můžete mít stejně. Kdo má naopak radši něco ve stylu 1911, dá se určitě nastavit. Jak vidíte, má to tam i nějakou montáž na nějaký příslušenství, zkrátka moderní pistole. Hovořil jsem o 5 novinkách a tady máte 5. Je to krásná replika revolveru Schofield v 6palcové verzi. Schofield v 6palcové verzi není až tak velká novinka. U nás v nabídce ho máme jako velkou dobu, máme ho ve 4,5 i v 6 mm, ale tohleto je verze, která bude nabízená už v leštěném chromu. To znamená ty stejné vychytávky, ty stejné vlastnosti, je to klasický single action revolver z té westernové éry toho konce 19. století, je to na 6 patron, do každé patrony jedna kulička, pohon na CO2 bombičky, které jsou uložené v pažbičce. Musím říct, že tahle ta chromovaná verze se mi hodně líbí a uvidíme, jak moc dobře se bude prodávat. Ano, Scorpion Evo 3, vlajková loď značky ASG, to je věc, kterou si nemůžeme nechat ujít a je potřeba se na ní určitě zblízka podívat, protože i letos si v tomto ohledu ASG připravilo několik drobných překvapení. O verzi Attack, o té už jsme určitě někde hovořili, nebo jste o ní už slyšeli, je to verze s ergonomickým pažbením, ale ASG si přidalo ještě 2 další varianty. Jsou to nové edice, je to edice Evo Boost Edition a Evo CNC Edition. Tyhle 2 edice mají několik zásadních vylepšení. V obou dvou najdete krásnou spolehlivou elektronickou procesorovku od Jeftrona, Leviathana. Všichni známe, jsme rádi, v české klasice česká elektronika. Dále jsou tam dodaný vysokorychlostní 16,5:1 kola a taky jsou tam samozřejmě Ultimate motorky v obou dvou případech, přičemž v té základní, v té Boost edici je 30K Boost motor, zatímco v té CNC je potom Infinity. Ta CNC verze má pak dále výhodu, jak tady můžete třeba vidět, že tam si vlastně kompletní upgrade od Ultimateu, všechny CNC věci, hlava pístu, hlava válce a tak dále. A dokonce i je tam nová hop-up komora, opět CNC od ASG, což je podle mě jako hodně velký upgrade. Uvidíme, jestli má vůbec ASG ještě kam jít dál, aby vylepšila tuhletu už tak skvělou zbraň.
A tohle byly víceméně takový ty asi nejzajímavější novinky, které jste na stánku ASGčka mohli vidět. Opravdu jsou to všechny novinky, které byste mohli vidět a samozřejmě kromě těch novinek můžete vidět i hromadu dalšího běžného sortimentu, který ASGčko nabízí. Je tady kompletní řada pistolí řady CZ, revolvery Dan Wesson, pistole Colt, ostřelovací pušky od Accuracy International nebo licencovaný od značky Ster a co mě tak napadá třeba z doplňků docela zajímavý, sada rychle upínacích tlumičů v licenci BNT. To je docela taková jako fakt šikovná věc. Celkově moc zajímavé hezké věci, dokonce jsem viděl nádhernou stěnu s granátama ASG Storm a i samozřejmě s tou novou řadou ten Storm Apocalypse. No a to je pro mě zatím ze stánku ASGčka dneska všechno a uvidíme se zase příště u nějakého dalšího videa. Teď se podíváme schválně na některé z těch věcí v pár šťavnatých záběrech od Ondry. Já to nechci dělat, no tak. Dobře, tak jo. Uznávám, neřekl jsem úplně všechny novinky. Určitě, jak moc dobře víte, tak já nemám nějak extra rád M4, ale právě ASGčko si připravil i jednu zcela novou M4 mezi své novinky. Co je na této M4 zajímavý? ASGčko se rozhodlo, že udělá něco jako Scorpion Evo, to znamená ve své úžasné kvalitě, fungování, výkonech a parametrech, a dá to do těla téhletý M4. Jak vidíte, designově je to standardní M4, máte tady M-lokový předpažbí, dělá se to ve dvou dílkách, docela velmi hezká CCS-ková výsuvná pažba. Jinak v zásadě všechny parametry a vnitřní díly budou naprosto identický nebo téměř shodný jako se Scorpionem. Samozřejmě vnitřní díly, nemyslím tím jako celý mech. Uvidíme, co to bude za zajímavost, jaký bude mít parametry, jak dobře bude třeba upgradovatelná, ale soudě podle Scorpiona Evo, tak pokud ASGčko dodrží to, co říká, tak myslím si, že tahle ta zbraň už žádný další upgrade potřebovat určitě nebude.